OK, takže ještě takhle rychle předtím, než začne tohle video, tak bych vám chtěl říct, že teďka, jak je karanténa, tak každý den streamuji kolem oběda, po obědě, kolem 1 hodiny na Twitchi, který máte v popisku videa, takže určitě budu moc rád, i když se někdy zastavíte. A taky tuhle sobotu se obarvím vlastně na modro, takže se tam můžete přijít podívat, jak budu vypadat. A pokud byste měli zájem u Boost do šampáně, určitě napište na Instagram, následně se dohodneme, každopádně vy už jenom užijte tohle video a zatím čus. Invite jsem ti dal. Dávám tady invite. A few moments later. User joined your channel. Čau, Booste. Ještě před začátkem videa nezapomeň zkontrolovat, jestli mě máš v support a creator. Spokojme. Jsi nervózní, veď Booste tady. Já úplně se klepu. Faja, faja! OK. Já nevím, jdeme snad. Co? Stará bombomu na klapitě. A jsi nahoře mrtko. Jsi spadl do piči. Oh my god! Oh jeez, oh my god! Tak pojď nahoru, já tady čekám. No tak nestřílej, debile. Nestřílím, vole. Nulo, čekačská, kurva. Kurva, mě to neskáče. Já neskáču, to slyším, to drčí, to drčí. No drčím to, ale mě to neskočí. Kam máš tu štěstí, já na piču, ej. Chudák. Mě nechci podkopávat jako ty věci. Jebe ti, co jsi mi dal? Oh! Co? Kamo to, jak jsem prohrál. Adam, ohli skar, piča, je střívnou skupinu. Ty jsi mi dal hlavu, že? To? Já nej, prostě jenom dobrý aim, vole. Dobrý aim, vole. Dobrý aim, vole. FBI, open up! To je dobře, to je dobře. Mám na piču aim, ale legit. Se nimi dáváš skurvený podlahy nebo se nevíš. Kurva. Musíš bušovat jako já? To nebojím. Musíš bušovat jako já? Muda, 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 muda! Čekačka, mrtko. Ty sračko. To byla mrtka. No to ještě horší. And you fail. Víš, já musím najít. Tam je buzera. Ha! Víš, kde jsem, ty sračko? Tak když stavíš? Čekačka, kurva, jedna ušatá. Ok, nechci to jedna. No way, poprvé jsem čouknul 90. Já jsem čouknul jak svině. Na čuchnu Edit, kurva! Tak stůj tu, pane, kám. Rychle, přebíj, kám. Kor, když štěstí, že píče všechno čouku, vole. Já musím přebíj, píče. No, trošku, je prý hit. No, nemám, ne, chceš.
Ta píči. Já jsem si zrovna kýral ruce, kurva, mrtko. Jednu. Trefér. Do piči. Kurva. Ale vy musíte tak další, vole. Jak prosím mě jít než skrz schody, vole, ty 0-1. Kamu máš 20 hápek, Gigi. Ne, já nechci! Jaj, ty hraješ už jak páčka, kurva. Nička, jak na tryhardě. Baví tě to? Ne. Že si víš, kurva, mě jak nevychází, vole. No, jsem rychlej prostě do píči, ono už jsem kurva, tryhard. Máš páčky, vole. Tak jak to děláš ty celou dobu? Ratatada! Já tě nevidím, vole! Kurva. Jednu! Do špíči tam vysklík. Nice! Tak. Nahoře vidíš? Jsi trošku víc, ale někdo teď on třeba bránit. Nice! 4-1, ty koko. Dvakrát jsem mu nechal 10 HP. Edit pole, pičo, ne? Mě to nestaví ty páčky. Mně taky přijde, že mi to staví, leží, ale. Že mi to třeba vynechává. Jo, jak když jsem tě chtěl replay slát, tak mě tam nepostavil. Kámo, ty jebeme, jako kam jdeš, tyko to. Třeba jdeš do Himalají, ne? Kamo, ale já třeba tolik, ty už, to už mohlo být 5-1 legit. Kdybych neměl na piču aim. Já prostě luznu high kvůli jedný šotě, kterou minu stejně. Jsou píčus prostě. Jsem dead, vole. Píčo, já tě myslím, kurva. Ok, GG. Kurva, nula. Mě tohle jít nebavilo, mě tohle jít nebavilo. Ještě to rýfa než ty mrtko. Tak. To doufám. Čiži? Ano, ano, chci udělat to video. Myslel jsem si libery na jedné vejna, vyhrát všechny, ale to. Ladies and gentlemen, we got him. What are you doing? Just in the house where you're in the meta. See what I'm posting on it. Aramko, díky za 201 korun. Díky, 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 cením. Moc si to vážím, pane. Nejde to a mezím.
Čau. To by bylo pro tohle video všechno. Budu moc rád, když dáte odběr, like a follow na Twitch. Díky moc, že jste tohle video dokoukali až do konce.